Tome, vítej zpátky v klubu po 8 letech. Je to pro tebe velká nostalgie? Jo, tak za to jsem určitě rád, že jsem se vrátil, ty brďo, bylo to asi po 8 letech, co si tak spočítám a oběhlo to jak voda, no. Jak se ti tady líbí, jak se ti tady pozdává, už jsi to tady trošku prošel? Jo, tak je to tady úplně nové, no, já to tady vůbec neznám, všude jsou nějaké kanceláře, ty brďo, vypadá to krásně, jako obrovská změna, no, oproti tomu, co tady bylo před těmi 8 lety, no. Měl jsi i jiné nabídky, nebo byla Karvina jediná, která se ozvala? Měl jsem dvě nabídky, jedna byla už na stole, druhá byla v taková vyjednání, ale tím, že jsem jak by z toho potom vypadal, tak jsem trénoval individuálně a nakonec to padlo, takže potom se ozval Karvina a upsal jsem se tady. Neváhal jsi ani chvilku? Ne, určitě ne. Jsem tady vlastně, jsem rodák z Karviné, jsem tu doma, takže já jsem neváhal na ničím. Během těch 8 let předpokládám, že jsi MFK sledoval. Jo, určitě, každý zápas jsem sledoval takhle, buď v televizi nebo na liveku jsem se díval, jak kluci hrajou, takže určitě jsem se díval. No. Co říkáš na rozlosování v prvním kole Slezské derby s Baníkem doma, druhé kolo budeme hrát v Opavě, kde jsi strávil 5,5 roku? Jo, viděl jsem los a máme určitě super los, takže si myslím, že první zápas derby, tady doufám, že budou nějací diváci, že to ta vláda povolí a doufám, že začneme vítězně. No. No a ta Opava? A Opava, no, tak tam to bude trošičku ostřejší, protože ti diváci tam jsou nároční samozřejmě, ale doufám, že tam urvem 3 body a začneme vítězně takhle. No. Poslední věc, už víš, jaké si vezmeš číslo na dres? Vím, 15 si beru, no. 15.